začalo to v roce 2000, když už jako malýmu klukovi mi diagnostikovali dětskou mozkovou obrnu a řekli mi, že budu upoutaný do konce života jenom na posteli. A ono to fakt tak bylo, jo, a já, jelikož jsem si to uvědomoval, tak to pro mě bylo ještě horší. Jo, začal jsem se jen přežírat u televize, ani na záchod jsem si sám volil, nemohl dojít, protože prostě to nešlo se hýbat vůbec, byl jsem jenom takhle stuhlej a pak přišel zlom. Tak, s Lukem jsme se seznámili nějakých 4,5–5 let zpátky a on mě oslovil, jestli ho nemůžu trénovat, protože se chtěl posunout ze svého zdravotního stavu dál. Luky, jak často užíváš kratom? 3krát? 3krát za den. A zhruba kolik? 2 gramy? 3. Na zdraví. Pomáhá ti kratom, Luky, na začlenění do pracovního procesu? No. Jseš pak produktivnější? Aktivnější. A produktivnější. S Lukem za celou dobu naší spolupráce jdeme dopředu, posouváme se a už teď je hodně za očekáváními doktorů. Už jen tím, že začal chodit, už jen tím, že začal jezdit na vozíčku. Luky měl celý život ležet a my se posouváme stále dál a dál. S Lukem momentálně samozřejmě jedeme spoustu kompenzační práce, pracujeme na jeho dysbalancích, na jeho slabinách, ale ten největší úspěch je, že on vlastně už normálně cvičí, že cvičí spoustu normálních cviků a tím je i mnohem víc spojen s tím normálním světem vlastně. Když jsme spolu začali cvičit, tak Luky užíval poměrně hodně jak marihuany, tak vyšší dávky stimulantů, jako například kofeinu. Luky vlastně tím pádem takhle ty určité negativní vlivy substituoval za kratom, který mu dělá mnohem méně zdravotních obtíží. V čem ti kratom pomáhá v běžném životě a co by si jinak bez kratomu nezvládl nebo s obtížemi? Určitě tak to jakože pomáhá. Ve škole? Že jsi se líp soustředil? Jo, přesně tak, že jsem se... Protože ty máš i poruchu soustředěnosti, že? Jo, jakby... Hyperaktivitu, yes. A co třeba to cvičení, Luky? My tady docela dlouho cvičíme, v tom ti kratom pomáhá? Jakože... Se líp zvládne soustředit. Jo, jakoby, přímo na tu věc. Jo, to já i přesně vidím, že jakoby zvládneš ty svaly líp zapojit a jak u tebe je největší problém, že ty umíš použít buď to všechny svaly na těle, anebo žádnej, tak se je naučil líp odizolovat. A že když po tobě chci třeba zvednout nohu, tak ty zvládneš jen zvednout nohu a ne třeba u toho propnout zároveň koleno. Yes. Pomáhá ti kratom proti bolestem, po případě v čem je to lepší nebo horší než klasická medikace? Takhle jako, že když posiluješ, tak pak ty svaly jsou uvolněnější takový, že jo? Jdou do křeček. Ano, přesně tak. Pociťuješ na sobě nějaké negativní účinky kratomu?
denně. Žádný. Jako třeba takový to, jak se přesně říká, že si to dáš, jako aby si zdal dávku, to nemáš vůbec. Ne, jako máš to, že ti to pomáhá v tom běžném životě. No psychicky, Že si to nedáváš vůbec, jako že by ses chtěl nějak svět, nebo ne, vůbec. To vůbec. Byl by si bez kratomu tam, kde jsi teď? No je jako, že úplně hasím, Myslíš? jako, že Možná ta produktivita, Luky. Možná ta produktivita, že třeba přesně teď točíš ty TikToky, pracuješ na sociálních sítích. Že jsem jako, že no... Produktivnější. Zkoušel jsi kratom vysadit? Jo. Jo, a v pohodě všechno? No, jako, Únava na první začátku, únava. A asi přesně jak jsi zvyklý takhle fungovat oproti tomu, na co je tvoje tělo samo o sobě dělaný, tak že prostě jsi musel naučit fungovat asi na jako méně procent. Prostě. Vzhledem k tomu, že s Lukem se oba věnujeme sportu na závodní úrovni, tak si pravidelně necháváme dělat krevní testy. A jak se můžete přesvědčit, přestože Luky bere kratom již několik let, tak má všechny hodnoty v normě, krevní testy má v pohodě a nějak se mu nezhoršují. A my i kvůli cvičení jsme dělali, že jo, krevní rozbor a ten si měl nejlepší snad za celou dobu. Jo, přesně. Jaterky nebyly zvýšený. Ne. Nic negativního. Nepociťuješ třeba nižší libido nebo tak něco? Ne, Naopak. právě. Naopak. Opak. Super, super, super.